Podle statistik to byla šance, že se to bude týkat i mě. Nejdřív jsem tomu nevěnovala pozornost, ale pak se to začalo vracet čím dál častěji. Přemýšlela jsem, kdy se to stane znovu. Už mě to otravovalo a tak jsem si řekla, že to zkontroluju. No a můj telefon neuměl 5G. Ale teď už je to jinak. A mě teď zajímá, jak jsou na tom ostatní. Pojďme to zjistit. Ahoj, můžu se na něco zeptat? No. Voláte si s babičkou často přes video? Jo, hlavně když jsem na cestách. A připojení vám neblbne? No, někdy se to stává, ale už jsme si zvykli. A nechcete zkontrolovat telefon? Jo. Když budete mít telefon s 5G, tak se vám to sekat nebude. Ahoj. Ahoj. Já slyším, že se vám to seká. Seká, no. Kdybyste měli telefon s 5G, tak se vám to sekat nebude. Jsem ti to říkala. Telefonček. Vidíš, kdyby si měl telefon s 5G připojením, tak nemáš problém s hledáním cesty. Ahoj. Ahoj. Můžu se zeptat, na jaký stream se koukáš? Jo, jasný. Vidíš, proto to jede tak smooth. A vy si taky ověřte, jestli váš telefon umí 5G. A nezapomeňte na vaše rodiče a prarodiče. Tam je totiž dost častý problém, který podle dat postihuje až 3/4 lidí. Tak se podívejte do svého levého horního rohu na telefon a zjistěte, jestli máte 5G.